rámci naše strategie jsme se zavazali do roku 2050 být emisně neutrální. Je to pro nás velkou výzvou, ale věřím, že společně s Pražskou plynárenskou, s kterou jsme dneska podepsali memorandum o spolupráci, budeme schopni ten cíl zvládnout. Věřím, že právě spolupráce a výměna informací mezi dvěma tak silnými partnery je tou pravou cestou k zelené budoucnosti. Ve dvou se to zkrátka lépe táhne. Jsem rád, že jsme dneska s vaším panem generálním ředitelem Orlen Unipetrol podepsali memorandum o vzájemné podpoře vodíku ve výrobě, v distribuci i v dopravě.